Musíme si promluvit. Přes polovinu lidí, co sleduje moje videjka, koukáš co, nemá u mě odběr. To přece není takový problém kliknout na tlačítko odebírat, vždycky ho přece můžeš oddělat, bráčko, takže místo 3000 už nás by tady bylo 6000, takže jestli si zapomněl, tak na to prosím tě klikni. Zdravíčko dámy a pánové, chlapci a děvčata, opět vás vítám ve svém lesíku a dneska jsem si říkal, že bych vám mohl dát nějaké věcičky zdarma. Je tomu tak, našel jsem nějaké promokódíky, které fungují, protože už jsem si je oskoušel a teďka na svém hlavním účtu je budu procházet znova, abyste viděli, že to není žádný podvod, je jich docela mnoho, takže jestli chcete nějaký věcičky zdarma, tak určitě dokoukejte do konce, já to nebudu samozřejmě zdržovat, každý trouba to musí pochopit. A jdeme. Vítám tě u sebe na svém Roblox účtu. Jediné, co teďka musíš udělat, tak je jít prostě jednoduše semka. Jestli nevíš, jak se semka dostat, tak je to naprosto jednoduché. Buď to napíšeš tuhle adresu do Google, kde ti to samozřejmě hnedka skočí, je to prostě na Robloxu, takže není to žádný podvod. Ale jestli nevíš prostě, nebo chceš to ulehčit, tak hnedka tady v popisku pod videem bude odkaz a radši to hodím i do komentářů. Takže dámy a pánové, nebudeme to samozřejmě zdržovat a hnedka jdeme na první kódíček, OK. První kód je jasný, dejte si radši velký písmena, nevím, jestli to funguje s malýma, ale napište Roblox Edu 2021. To je všechno, teď dáš už jenom přečíst a ano, promokód byl tady úspěšně vložen. No a teď už jediný, co uděláš, je prostě, že se mrkneš na svýho avataroše. OK, takže první věc máme, dámy a pánové. První věc zdarma je ten dev deck, takže je taková krásná klávesnička. Mě zajímá, co bude za další věcičky, protože samozřejmě džunglska tady nechci před váma svlíkat. OK, velice zajímavé, velice zajímavá věcička. OK, tak to máme první kódek a hnedka vlítneme na další. Dámy a pánové, další kódíček samozřejmě zdarma je jasný, spider kola. To je všechno, co tam musíš hodit, prostě jednoduše spider kola. OK, další, úspěšně. OK, jsem zpět a máme tu nějaký, co to je? OK, takže si můžu dát plechovku nějakého pavouka na rameno. Dobře, zajímavé, velice zajímavé, jakože nevím, jestli to chceš, ale OK, jdeme dále. Třetí promokódík je jasný. Tohle, dámy a pánové, bude docela zajímavé, kdo chce mít na ramenu Unfair Birda. Není problém, není problém, tweet, Roblox a už to tam pálím. Yes, máme to tam a je to tady, dámy a pánové. Kdyby se vám to hnedka neukázalo, tak jenom znova refreshněte a mělo by se vám to tam ukázat, někdy to třeba trvá 5 sekund, jo, takže pozor na to. Takže Unfair Birde, pojď mi prosím tě na moje ctěné ramínko. Yes, máme tady ptáčka. Miluju promokódy, dámy a pánové, je to super věcička, není to žádný scam, přesně to tady ukazuju na svém Jungles účtě, takže jdeme dále. Dámy a pánové, další možnost, kde můžete získat věci, je v této hře. Jo, nejsou to jenom ty promokódíky, ale když zapnete tuto hru, tak dostanete taky zdarma věcičku. Tady prostě stačí jenom tu hru zapnout a máte tady Dustinovu čepici. Kdo nezná, jest, tady máte dokonce návod, že se vám to tady objeví, přesně tak. Dámy a pánové, kdo nezná Stranger Things? Tak to je jako kdyby nebyl. Tyjo, tohle je fakt tematický, on tady mají dokonce ty bajky, to je luxus. No, když už jsme u toho, tak bych to jako rychle tady jako jen tak prošel. Tyjo, to mě docela zajímá, jak to tu vypadá. Zajímavé, zajímavé, tady jsou normálně lidi. Mike? Yes, tady je dokonce Mike, tady jsou jako dokonce normálně ty lidi ze Stranger Things. Ty krásu, no tak tohle si, dámy a pánové, rozhodně zahrajeme na streamu. To vypadá velice dobře. Já samozřejmě dneska to není o hraní, takže půjdeme dále. Dámy a pánové, tady, kdyby někdo nevěřil, tak tady samozřejmě Dustinova čepka, luxusní zboží. Jdeme dále. Další gameska je přesně tahle a tady je těch kódíků trošku víc, takže když chcete hodně věcí, tak určitě puste tuto gamesku, protože tady se docela jako napakujete, jo. OK, dámy a pánové, už jsem to startnul a teďka důle... Ty krásu, no tak tady je docela návod.
jmenoval Get Swag, ale je to tak přesně, jestli chcete dostat swag, tak běžte tady za tím lišákem, všichni asi vědějí, všichni vědějí. No a tady jenom prostě budete psát znova kódy, je to naprosto jednoduché, dámy a pánové. První kódíček je jasný. Things go boom. Yes, úspěšně přečteno, já vám to tady hnedka ukážu, že je to všechno v pořádku, abyste si nemysleli, že vás tady nějak šálím, dámy a pánové. A tady už vidíš, co to je? Já popravdě vůbec nevím, co tohle je, ale to bude nějaká duchová, jo, to bude jako, že seš duch? No to je brutální. Tak to jakože trošku si vystylovat, dámy a pánové, myslím si, že bych měl udělat hodnocení vašich kanálů, protože teďka mě to úplně mě to nutí udělat hodnocení vašich kanálů. Omlouvám se, máte smáč 45. Další je Boardwalk. OK, a jedeme. Úspěšně přidáno, dobře, mrkneme se hnedka, co nám to udělalo. Co to? To jsem viděl v tom Stranger Things, jak jsme byli v té hře, tak to měl týpek na sobě. No to ne, Junglesovi, ale tak tohle jako to je, ale extrémní styl, to snad budu nosit nebo co? Yes, dobrý, jdeme dále. Další kód je FX Artist. Yes, FX Artist, jo, zase úspěšně, máme to tady. To je taková paráda. No a máme to tady, dámy a pánové, nějaká batožina nebo co? Vypadá to zajímavě, nějaký, co to je? Jungles jde do školky, ha, luxus, jdeme dál. Dámy a pánové, poslední kódíček je Particle Wizard. Boom, úspěšně, zajímá mě, co to bude. To jsou nějaký karty nebo co, cože? Nebo knížky, to jsou možná knížky. Jajajaj, dámy a pánové, to je ne... OK, když si k tomu dáte ještě asi ten smog, tak by to mohlo vypadat docela zajímavě. Já se jako tě omlouvám, ale potřebuju, aby tohle videjko mělo nad 8 minut, takže vám tady aspoň zaspívám. Turn around, just look at what you see in her face, the mirror of your dreams, make believe them everywhere, giving in the light, written on the pages, is the answer to the never ending story. Reach the stars, flying fantasy. Dámy a pánové, jestli se vám videjko líbilo, nezapomeňte dát lajčík a jestli chcete, abych dělal tyto promokódíky častěji, tak určitě mi to napište do komentářů, hlavně mi napište, nebo spíš tam potvrďte pro ostatní lidi, že to funguje, protože určitě tam vidím, jak někdo píše, to nefunguje a tak dále, jo. Takže určitě nezapomeňte zandat ten odběr, protože to mě trošku zklamalo s těma odběratelma. A zatím se, dámy a pánové, mějte a zdarit! Počkat, ty si to viděl až do konce. Tak nezapomeň na ten lajčík a tady máš další dvě videa, bráško. A jestli jsi to už viděl, tak na to aspoň prosím tě klikni, ať mě trošku podpoříš. Zatím se mějte.